No a jak se na správný ples sluší a patří, i my zahájíme dnes před tančením. Nekoukejte na mě, nebo že by snad Petr začal. Nebojte se, pozvali jsme si na to profíky a na parket nyní přichází náš taneční pár František Kalina a Olga Vatina. Zatančí standardní show Směs, které určitě poznáte, i vám známe tance, jako je třeba Valčík, Valc a tak dále a tak dále. No a možná v Františku Kalinovi poznáte bývalého zaměstnance Auto Kelly. Ano, je to on, určitě si jistě vzpomínáte, jak tančil pro náhradní díly třeba zrovna vám. No, teď už tančí někde jinde, nevadí. Dnes tady vystupuje se svou partnerkou za tanečný klub Astra Praha. Aspoň vidíte, že jsme vám nepozvali žádný Bčka. No jinak třeba minulý týden v Pelhřimově čestné uznání poroty na místním tanečním přeboru. Prostě paráda. Takže přátelé, teď už standardní show Směs František Kalina a Olga Vatina. Questa musica che canto senza te, ma il mio teatro è vuoto a questa folla muta. Eppure sai, non ti ho scordata, e fino a ieri musica restata, ed è per questo che io che non ho mai finto. Solo mi sogni sto adesso per incanto. Amore, musica, sono rinnovo. Hai milonga di amore.
lance son bras par la fenêtre. Les chasseurs à ma porte comme les petits soldats qui veulent me prendre. Je ne veux pas travailler, je ne veux pas déjeuner, je veux seulement oublier, et puis je fume. Déjà j'ai connu le parfum de l'amour, un million de roses d'amour n'est pas autant. Maintenant une seule fleur dans mes entourages me rend malade. Dancing bears, painted wings, things I almost remember, and the song someone sings once upon a December. Someone holds me safe and warm, horses friends through silver storm, figures dancing gracefully across my memory. František Kalina, Olga Martina. Jejich standardní show Směs, přátelé. Znamená to tady pro nás. Že inspirace už tu byla. A to tedy znamená, že parket patří jen vám a vám. Někteří z vás se na to připravili, dokonce si zaštupovali kalhoty, prostě paráda, jsou na všechno připravený. Takže můžeme začít. Já vám ještě ve stručnosti řeknu, co vás dnes tady na tom place čeká a nemine. Samozřejmě zůstanete-li s námi, v což doufáme. Tak tady ještě jedno taneční vystoupení. To očekávejte zhruba někdy po 22. hodině. No a asi vás zajímá, cože je to tady na tom stolku za motorkou Lukáše Peška. Tak tedy za tou motorkou je naše dnešní losování. Já to slovo neřeknu, protože se to nesmí říkat takhle na plesech, prostě budeme dneska losovat. Budeme losovat tyhle ty ceny. Ty lístky do toho losování vám budou prodávat naše dvě nádherné hostesky, které se tam teďka ládujou řízkem, ale už by to mohli mít v sobě. Poznáte je podle toho, že budou mít na sobě oblečky Auto Kelly. No a poznáte je taky podle toho, že ponesou sebou nádobu, ze které vám budou prodávat ty lístky do toho našeho losování. Ty takzvané menší ceny budeme vydávat hned, tedy hned po tom, co oznámíme, že je vydáváme, to znamená zhruba někde kolem té 10. hodiny. No a ty velké ceny, těch je 7 a ty budeme losovat tady na tomhletom místě zhruba po 11. hodině večerní. Jinak dnes večer, krom toho, že tady vidíte tuhletu báječnou motorku Lukáše Peška, mimochodem Auto Kelly je jeho sponzorem už poctivé 2 roky, a jak to tak vypadá, tak to hned tak neskončí. Tak uvidíte také umění mistra Airbrashera. Někteří z vás tuší, co to je, někteří z vás netuší, co to je. Je to Detlef Peč, je tady v Přísálí a momentálně na svoji krásnou, ale úplně nádhernou, prostě to je kus, teda no, tak na ní maluje.